všichni, tak já jsem jako zjistila dneska, teď jsem zapla telefon, je chvíli po 12, že je dneska 24-hodinový Ridaton. Úplně jsem na to zapomněla, vím, že jsem si přidávala akci na Facebooku, ale úplně mi to vypadlo. A tentokrát se teda má nést ve znamení komiksu a mank, jenomže já komiksy čtu tak maximálně Asterixa a Garfielda. A manga jdou úplně mimo mě, to prostě jako nějací moji kamarádi to čtou, ale já vůbec manga neznám. Není to zrovna literatura, která by mě zajímala. Ale není to povinný, což je dobrý. Takže já přemýšlím, co teda budu dělat. Protože jsem na to úplně zapomněla, nejsem připravená, nemám připravené žádné knihy, nic. Momentálně mám rozečtenou Artemis, od Andyho Víra, co napsal Marťana. Potřebuju to dočíst. Potřebuju to dočíst, dneska je sobota a já to mám vracet v úterý do knihovny. A už definitivně, už si to nemůžu prodloužit. Takže přemýšlím, jako potřebuji se věnovat tady tomuhle, ale zase jako když už je ten readathon, tak si říkám, že bych měla prolézt moje knihovničku a najít nějaké krátké knihy a zkusit je přečíst. Aspoň bych trošku pohnala Goodreads Challenge. Takže omlouvám se za můj drdol, ale dneska je prostě asi 33 stupňů ve stínu, mi to ukazovalo. Takže venku je bůh ví kolik a v tom baráku už je prostě taky teplo. Takže já tady přežívám s drdolem, neustále mám po ruce vodu. Snažím se prolívat, protože je prostě vedro a asi v nějaké chvíle skočím do našeho bazénku, protože já mám vedra, nebo ne takhle, já mám ráda léto, já mám ráda teplo, ale tyhle ty vedra jsou někdy až trošku moc. Takže jdu hledat knížky a ukážu vám, co jsem našla, co bych si tak dneska teda mohla, nebo ale příčinou ode dneška do zítřejší 12 hodin, co bych teda mohla přečíst během tohoto readathonu. Takže plán je následující. Jak už jsem říkala, musím číst Artemis, musím jí dočíst, takže budu průběžně během dneska číst Artemis. Nevěřím si, že ji dočtu. Ale určitě minimálně, nevím, 20-30 stranek z ní prostě musím přečíst, protože to do toho úterý prostě musím mít hotový. A našla jsem Povídky podivných, což je od Ransona Rixe, od ten siročené sleční Peregrinové pro podivné děti se to jmenuje. Já se název nikdy nepamatuju. Já tady mám někde v knihovně celou tu sérii a absolutně ji miluju a mám tady ty povídky už dlouho. Je to asi 160 stránek, takže to by teoreticky možná šlo. Uvidíme, jak to půjde. A ještě jsem našla nakonec tuhle knížku, kterou jsem zapomněla, že mám, ale úplně jsem zapomněla, že ji mám. Jedná se o Opraváře osudu, mám pocit, že to je nejnovější možná knížka Roberta Fulghuma, já nevím, jak se to jeho příjmení vyslovuje. Ta má 200 rovných stránek. Takže tohle to je plán, uvidíme, jak to dopadne. Kdybych to přečetla všechno, to by byla úplně paráda, ale to se asi nestane. Já myslím, že se opravdu budu snažit přečíst ty povídky, ty jsou tak jakože nejkratší. To by mohlo být opravdu cíl reálný dneska, že bych tohleto přečetla. Pokusím se číst něco teda z té Artemis a uvidíme, jestli se na Opraváře osudu dostane. Ale nemíchat a já jsem připravena na čtení. Co tady schováváš na dveřima? Micáčku? Tě? To koukáš? Co? Jo, ono to zdíve. Kam jdeš? Co? No, umy se tak. Co? Jdeš si se mnou číst? Jo. Info Instagram. Četla jsem pár stránek podivných. Vydržela jsem číst asi 10 minut a přišla babička, že se mám převlíct do plavek a jít s ní si lehnout do bazénu. A vzhledem k tomu, jak je mě strašný vedro, tak do toho bazénu teď půjdu. Stejně tam asi nevydržím dělat půl hodiny, takže se pak vrátím ke čtení. Ale do bazénu vás brát nebudu. Možná jenom na mobil něco natočím, protože moje kamera nemá, je sice vodu těsná, ale nemá dvířka, který jsem urvala a ještě jsem si pořád nekoupila nový, takže už není vodotěsná. Takže to radši nebudu riskovat a zároveň tam nechci utopit ani žádnou knížku, takže
se uvidíme za chvíli. To byla paráda. Ah, náš bazén je sice maličký, ale je to strašně super. Máme různý nafukovací plovátka, polštářky a takový, tak člověk se tam natáhne. Ah, to byla úleva. Hnedka je mě líp, ale předpokládám, že tohle schlazení mi vydrží tak 10 minut. Tak já si teďka půjdu udělat oběd, protože jsem ještě nejedla. Trošku opožděný oběd, ale když se hodinu válíte v bazénu, tak to tak dopadá. A než se mi udělají těstoviny, tak budu číst. No, jak jsem říkala, za chvíli mi bude stejně vedro, už se tady potím. A zapomněla jsem vám natočit můj oběd. Snad mi to prominete, bylo to bazalkové pesto s těstovinama. Je možný, že v nějakém rýdatonu už jsem ho jedla, protože často ty rýdatony padnou na den, kdy já jsem doma sama a tím pádem si vařím jednoduché jídla jako těstoviny s pestem. Ale bylo to dobrý. Takže jdu zase číst. Trošku se nám zatáhlo. Já jsem zvědavá, jestli nepřijde nějaká bůřka nebo něco. Snažím se tady větrat, protože tady je fakt strašně. A zatím čtu ty povídky. A docela se mi to líbí, ale je to takový, já tak nějak pořád čekám, že tam potkám Jacoba a spol z té originální trilogie, což se samozřejmě nekoná, protože tohle to jsou ty, jak to nazvat, no, lidové příběhy podivných určitým způsobem, ale některý, zatím jsem přečetla 3 ty povídky, některé jsou hodně ujetý, jakože hodně ujetý. Teď zrovna čtu povídku, kde je, jak vznikla první Imbrina. Což mi bude strašně zajímavý se to dozvědět. Takže já dopokračuji ve čtení. Zatím jsem toho moc nenačetla. Ale tak trošku, no. Tak budíš mi tak dobro. Jo, ještě jsem chtěla říct jednu věc. Autor, pokud jste to náhodou nezaregistrovali a milujete tuhletu sérii Slečny Ferginové, autor už napsal první díl, který by měl být někdy teď během pár měsíců, mám pocit. A bude jakoby nová trilogie a bude to tam pokračovat s Jacobem a spol. Já se na to těším, jak malý děcko na Vánoce. Takže jsem fakt zvědavá, doufám, že to brzo vyjde a že pak nebudem čekat dlouho na ty další 2 díly. Teda pokud to bude trilogie, myslím si, že asi ano. Pauza na večeři, mám pečené brambory s rakouskou solí, takovou speciální, která je strašně dobrá. A vegan majonézu. Podívám se na jeden díl Meše a půjdu číst, potřebuji dočíst ty podivné povídky. Chvilka po půlnoci a konečně jsem dočetla povídky podivných. A bylo to dost dobrý, bylo to jiný než ta originální trilogie, ale bylo to hodně zajímavé, je to super doplňková četba k této trilogii podivných dětí. Venku prší, chvilka po půlnoci, mám tady kočku vedle sebe, která se bojí bouřky. A teď přemýšlím, co dál. Spát se mi ještě nechce. Měla bych číst tu Artemis, nebo jak se to jmenuje, Artemis, jo. Ale asi si na chvilku pauzu, asi se budu dívat na nějaký videa nebo něco, protože už jsem přečtená až moc. A pak zkusím aspoň přečíst pár stranek z té Artemis, protože ji potřebuji číst. A uvidíme. A myslím, že se už nebudu pouštět do toho praváře osudu. Zítra už to asi moc nepřečtu do té 12., kdy readathon končí. Ale no uvidíme. A bouřka tě nesežere, víš? Pojďíš chlupy, čověče. Co koukáš? Čo? Je druhý den a je po readathonu. Už je po 12, už je 1 hodina. No,
Myslím, že jsem měla úspěšnější readathony v minulosti. Tento readathon bych označila za velice velký fail. Nakonec jsem přečetla pouze a jenom povídky podivných, což činí nějakých 170 něco, možná ani to ne, asi 160 stránek. A to je všechno. Myslím, že to mohlo být mnohem lepší. Většinou to tak bývalo, většinou jsem aspoň ty 2-3 knížky přečetla, ale vzhledem k tomu, že jsem na ten readathon úplně zapomněla a nebyla jsem na to připravená a bylo fakt strašný vedro a pak byla ještě bouřka a pršelo, já jsem tady měla hysterickou kočku, která mě zdržovala, tak budíš mi tak dobru. Na Artemis, jak jsem pořád říkala, že ji potřebuji číst, jsem za celý včerejší den vůbec nešáhla. Dneska jsem nestihla vůbec nic, takže Artemis budu číst během dnešního odpoledne a snad ji dočtu, protože ji musím v úterý vrátit do knihovny. No a to by tím pádem bylo k tomuto readathonu a k tomuto videu všechno, teda téměř. Ještě bych vás chtěla pozvat na jednu akci, když už dělám tohleto video, chvilku před tou akcí. A jedná se o čtenářské dílny z Booktubery, které se bude konat v Brně 1. srpna. Je to celodenní záležitost, někdy od 10 od rána až do asi 6, bude se to odehrávat v knihovně Jiřího Mahena, budou tam ty čtenářské dílny, budeme tam booktuberi a bude tam někdo tam bude i číst nějaké své povídky a tak podobně, bude tam bazárek, bude tam toho hodně, ale pořádá to Anetka z Nejen co čteme a myslím, že by to mohlo být docela super, doufám, že nás tam neuvaří slunko a na to bude mít všechno vychytaný a můžeme pokecat po knížkách, můžeme pokecat o knížkách, potkat se a pobavit se, užít si trošku léto jiným způsobem než jenom cákáním se v bazénu a můžeme se potkat a užít si prázdniny, určitě spoustu z vás má prázdniny školní, takže můžete si jít s námi strávit jeden den, určitě to bude super. A to by bylo všechno, doufám, že se vám tohleto video líbilo, byť teda readathon byl docela velký fail. A uvidíme se u příštího videa a určitě, až bude v budoucnu zase nějaký readathon, tak se lépe připravím, slibuji. A pokusím se, aby to byl úspěch a ne fail. Takže můžete si přihlásit odběr, pokud jste ještě neučinili, ať vám žádné z takovýchto videí neunikne. A sledovat mě na sociálních sítích, ať vám taky nic neunikne. A já se jdu pařit do vedra, protože je dnes opět zase vedro a asi velice brzo nasadím plavky a skočím opět do bazénu, protože jinak to nepůjde. Mějte se hezky a uvidíme se v příštím videu, popřípadě na té akci 1. srpna. Bude dole v infoboxu pozvánka na událost na Facebooku. Ahoj!